Ve hře Šťastných 10 a Nadstavbové královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. Královské číslo 67. 10. 75. 49. 5. 62. 77. 4. 58. 19. 71. 37. 20. 50. 3. 30. 12. 8. 39 a číslo 53. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 3, 6, 2, 3, 8 a 6. Jestli jste vyhráli, zjistíte díky naší mobilní aplikaci a informace najdete i na webových stránkách Sazky saska.cz. Všem výhercům blahopřejeme.